Což je to cenu za tento konec a přibližně se po pobřeží Spojených států. Velitel směny, vyhlašte poplach. Co se děje? Na cestu ti rozumím. 54-100, pokračujeme na 12. 500. Už jsem to pochopil. Dáváte si. Situace je taková. Ramius chce zběhnout. Rusové to vědí a proto se ho poslední dva dny snaží potopit, ale nevede se jim to, jasný? Kapitáne, mám ho na mysli. Dobře. Kapitáne, Proč je ptám? Teď to vezme doprava. Proč? Protože předtím dobrá doleva? Ne, protože každou hodinu manévruje doprava. Zaplavit torpédomety 1 a 2. Připravit zbraně. Kapitáne, musí být nějaký způsob, jak se s ním spojit bez porušení rozkazu. Kondor Kormitu, ztrácený kontakt. Asi není kurz. Potvrzuji změnu kurzu. Kondor Kormitu, opatře zatáčí. Kapitáne. On zatáčí. Kterým směrem, Jonesy? Na pravobok. Dejte mu šanci. Kapitáne, zpomalte, uslyší na vás! Zastavte stroje! Ano, pane. Pane Rajene, jsme v malé. Pane Tomsne, otevřít hlavně, připravit ke střelbě. A jestli se to jsme tak pohle, to do něj našijeme. Zastavte stroje! Zastavte stroje! Zastavte stroje! Sonar, máme kontakt? Americká útočná ponorka cíli Los Angeles, kurz 015, délka 300 metrů. Ostré kolové ruchy, asi otevírá torpédomety. Vnější střílny 1 a 2 otevřeny, připraveni ke střelbě. Moje rozkazy jsou jasné, pane Ryan. Kapitán otevřel střílny, chystá se ke střelbě. Zaplavte torpédomety 3 a 4. Zaměřit 3 a 4. Trojka 4 zaměřeny. Mám otevřít torpédomety. Kapitáne, mám otevřít hlavně? Ne. Naprogramujte počítač ke střelbě. Neotvírejte pokrok. Co to znamená? Na Rusáka je tu velký klidjas. Víš, že jsme tady, víš, že máme na mužce. Nechce nás provokovat, vynoří se na hloubku prasku. Kurs 272. Co jdu dělat? Co na nehlaste každý kontakt? Tady Sonar, jediný kontakt je Typhoon 7 na kurzu 195. Děkuji. Jaká je vzdálenost k cíli? Vzdálenost 300 jardů. Hloubka 65 stop. Rozumím, hloubka 65 stop. Chce se rozhodnout. A to mi taky. Otázka je vlastnice. Rusové ho chtějí potopit. Proč jim nevyhovět?
Musíme se jim vyhnout obloukem. Zahněte na jich. Pane Komarové? Na východ. Přímo na jich. Kapitáne, má být unik radiace stupeň 1. Každý místo v téhle lodi je zamořený. Když vyměníme vzduch, nepomůže nám to. Pane, byla to samota. Dobře. U kormidla se budeme střídat. Žádný důstojník nestráví podpalovou víc než 12 minut. Buď to stačí, doktore. Ovšem. Cože? Americká. Pravděpodobně třída Perry.